Halo, zdravím, já jsem náčelník kmene Kokotů. Energetická krize nás dohnala do tohohle kšoví, protože ženy se staraj o domácnost a chlap jde lovit maso. Pojďte za mnou, sekám. To zase já senka mi zjehl. Rychlejší, jdeme si pro hatatidlu, pojďte za mnou. Pěl malá, pěl hatatidla, pěl. Hodná malá, hodná, pěl. Právě se jdem podívat na ty písní hliště, pojďte za mnou. Tyhle krasavci jsou tady volných přespávání. Indiáni spí vždycky s otevřeným okem, aby viděli to první tak, když sem přijde. Právě jsme se dostali do městské džungle, ulovili jsme tohleto, tak to jenom pěle ochutnout. Sakra. Jdu se podívat na svůj volej.